nás uvidí. Co to je? Aby si věděl, že tu je. Martině, se něco děje. Čau lidi. Další díl děsivosti je tady. A máte se na co těšit. Pepo, můžeš to dojíst a přijít sem? Tak jo, nebudeme to natahovat. Přišel nám fakt divný e-mail. Mně přišel divný e-mail. Divný e-mail pro divného člověka. Pepo, Pípo, Pepane. Ježiši, co zase budeme natáčet? Potřebuju štít. Co si to o mě myslíš? Tak povídej. Přišel nám e-mail. Ha! Řekl jsi nám přišel e-mail. Takže se oficiálně hlásíš k tomu, že jsi taky divnej? Jdeme dál. Myslel jsem si. A co je v tom mailu? Ty vole, přeď a nebuď línej, to musíš vidět naživo. Tak já teda jdu. A už jsem tady. Jo. Telefonujeme si, když jsme ve stejném bytě. A nestydíme se za to. Tak ukážeš mi to. Počkej, já nejdřív připevním tu kameru. Čum na to. Na co? Na ten hrob? To byl velice omezený názor. Podívej se zblízka. Pardon. No a na co? Pepo, hashtag prsty, hashtag zoom. Když Pepa konečně vyřešil záhadu přibližování fotky. Vážně. Doopravdy a skutečně. Ty vole? Ty vole, tam je nějaký text? Tak ne asi. Přečteš ho našim divákům? Počkej, blbě se to čte. Zoom! Záhadě vstříc, troufáš si jít, na fotku hleď, je v ní odpověď? No a? To by to vážně nic neříká. A mělo by? Pepo. Nedávno se nám do rukou dostala určitá kniha, která v sobě měla určité obrázky, texty. No ty boží, to je ta kniha! Právě. Neříkáme detaily radši. Abyste to pochopili, ta fotka je nápověda. V 16. století se na území dnešní Prahy stalo hned několik nadpřirozených jevů. Dochovalo se mnoho důkazů o tom, jak byli tehdejší lidé napadáni temnotou. Ano, tušíte správně. Démoni. Totiž opravdu existují. Ale jak ten hrob najdeme? Teď je tam jako asi milion hrobů, jeden, dva... Počkej to. Přečti předmět toho e-mailu tady. 18:35/153 a to je jako co? Hashtag Google. Máš to tam nastavený. Ty jo. Olšanské To si děláš prdel. Jdeme na hřbitov. Ne, já nejdu na hřbitov. Jdeme na hřbitov. Nejdeme na hřbitov. Jdeme na hřbitov. Ach jo, jdeme na hřbitov. No a protože... Ty vole, vážně si mě málem srazil na kole. Já taky. Jsem to vůbec nečekal. No každopádně, v tuhletu chvíli by normální člověk řekl kašlu na to, jdu se dívat na Pokémony, nechci s tím mít nic společného, hashtag bojem. No, jenže my nejsme normální a tak jsme se vydali hledat ten hrob. Jo, do nás chápe a zvedne ruku. Tak jo lidi, tak jsme na hřbitově. No, já už chci vejít pryč. Ale prosím tě, nebuď drama. Mě to tady děsí. Kde se hledat? Navrhuju, aby jsme se rozdělili. Takže vlastně navrhuješ naši smrt. Prosím tě, dost možná je to blbost, prank. Nebo se na nás pověsí další démon. Ježiši, ty naděláš, teď to bylo jenom jednou. Jdu tudy. Nazdar. A to asi teda znamená, že já jdu tudy? Blázen. Rozdělit se, to je fakt nápad tady na hřbitově. Tak to jsem zvědavý, jestli ten hrob najdeme rychle, ale něco mi říká, že ne, vzhledem k tomu, že... Žádný hrob, lidi, tyjo. Až na to teda, že je tady milion hrobů. Ale víte, jak to myslím, lidi. Ten hrob, který hledám, tady ne... Matěji! To si děláš, prdel! To je ten hrob? Matěji! Že by? Matěji!
Kdo našel ten hrob? Pepa našel ten hrob. Kdo našel ten hrob? Pepa našel ten hrob. Kdo dostane facku, jestli nezmlkne? Pepa dostane facku, jestli nezmlkne. Tak se raduju, ne? Tak jsme našli ten hrob. Máš covid? Už jdu? Tam. Počkej, fotku. Tady jsme se rovnávali. Že jsme to našli. To je ono. Já ale do té díry strkat ruku nebudu. Ne. Na koho jsem minule pověsil démo pro kotého stromu? Na mě. Takže dneska je řada na tobě, takže dělej. Ach jo, no tak fajn, jo. Počkej. Přemýšlím, co budu dělat, když ti něco ukousne ruku. Volat záchranku, vole. Ježiš, ty tebo. Ty mi to nekousnu, já. Sranda. Ty jsi blbej. Nějak... Co to je, papír? Tak tohle nebylo vůbec vtipný. Nech posoudí diváky. Že to bylo vtipný. Ty to jsem. Co tam je napsanýho? Tady teď. Démonovi posuž hned. Matěji, co ti je? Co to je za píčovinu? Doufám, že jsem nepřečetl nějakou kletbu. Samozřejmě, že jsem přečetl nějakou kletbu. Ještě tu noc se začaly dít fakt divné věci. To, co teď uvidíte... Já potřebuji chvilku pauzu. OK, tak já to řeknu. Večer jsme si šli lehnout a najednou nějaký hluk. Hned jsem vzal kameru, protože když natáčíme děsivosti, máme kameru vždy u sebe. V pohodě? Asi se na to podívejte sami. Co to je? Matěji, kde seš? Kurva, Matěji! Co to? Snažím tady ty noční pranky! Je tady! Co to je? Ty vole, Mati, je ti dobře? Nenatáčej! Ty vole, co tady za bordel? Co se to děje? Tam něco bylo za těma dveřma. Jsi v pohodě? Co to bylo? Máš jako černou pusu. Já si pamatuju, jak jsem se ráno vzbudil a vše bylo OK. Jo, ale to bylo potom, co někdo, nebo snad něco, vytáhlo všechny krámy z linky, všude byl bordel a z tebe se stal mysteriózní básník. A to bylo teprve den jedna. Můžeš mi prosím tě vysvětlit, co zase děláš takhle večer tady? Beru si boty. A jako někam jdeš, nebo... Nejdu nikam, jenom chci být prostě připravený, protože jako minule jsem tady pochodoval bůh ví kde, tak kdybych někam prostě zase šel a nevěděl o tom, tak ať jsem připravený. Takže budeš spát v bundě a potát, jo? Jo, a ty bys měl taky. Pokud se něco stane, tak to nezastavuj to natáčení. Prostě to natáčej. No dobře, no, ale tak budu to natáčet, spát, ale... Jdem spát. Vlastně. A nebudeme radši vzhůru? Ne, jdem spát. Tak dobro. Kolik je hodin? Nemám mobil.
se! Matěj! Matěj! Takže lidi, Matěj vůbec nereaguje, já už jdu za ním nějakou dobu a vůbec nevím kolik ani hodin už. Já nevím, co mám dělat. Já se bojím. Jsme v tunelu na Krejcárku a Matěj pořád jde. Zapálit. Hele, zavolal jsem mu. To si děláš prdel. Já jsem jasně řekl, že s ním nechci mít nic společného. Ale... víš, co se stalo minule? Jo, ale taky vím, že ti zachránil život. Už mu nevolej. Nikdy. Mladí! Vůdě! Už jsi na pohodě, už jsi normální. To se... jsme na Krejcárku v tunelu. Pojď.
Musíme rychle domů. Pojď. Dělej. Já si to pamatuju moc dobře. A koukat na ty záběry, jak prostě dělám nějaký věci, které si nepamatuju, je... Psycho! Mega psycho. Jak bys to popsal, Matěj? Já to asi jako nedokážu popsat úplně dokonale, ale... Bylo to jako kdyby prostě do mýho těla... Proniklo něco temného a obalilo to prostě úplně všechny částice, orgány, myšlenky, vzpomínky. Bylo to jako kdybych prostě... Důležitý je, že to prostě potom odešlo a já jsem byl zase v pohodě. Bylo to divný, bylo to... Divný. Potom už se naštěstí nic nestalo, protože jsme přerušili to spojení. A udělali rituál ošetření. Co jsme dělali sami bez pomoci? Pepo, neříkej jeho jméno. Ale zachránil tě. Neříkej jeho jméno. Prostě jsme už o tom mluvili. No dobře. Jinak tedy nešlo o démona, jak jsme si původně mysleli, ale šlo o hřmotícího ducha. Hrozný okurky. Ty vole. Ty svině totiž nikdy nechtějí odejít a hrajou si s váma. Právě proto si musíme příště udělat větší průzkum. Příště? Tak to si se asi zblázil, ne? Žádný příště nebude, ti říkám. O tom si ještě promluvíme. Ne, je tady závěr. Nebude žádný příště. Je tady závěr, lidičky, jsme hrozně rádi. Je tady závěr. Tak je ticho, aby mohly nastoupit titulky. Tak co lidi, byla tahle děsivost? Pravdivý příběh. Nebo jsme si to vymysleli a jednalo se o fikci. Proč se najednou cítím jako moderátor, věřte, nevěřte. Odpovědi pište do komentářů. Pokud se vám tohleto video líbilo a chcete další díl děsivostí, pak nám dejte odběr, like, komentář a sdílejte video! To se mi jako vážně doopravdy a skutečně nemohl nechat aspoň like. Ne. Tohle to je důkaz o tom, jak se... Zvoneček! Zapomněl na zvoneček! Ježiši, zvoneček! Zvoneček! Dejte lidi, zvoneček! Dejte nám zvoneček! Upozornění na nové video! Jo! Díky! Jo. Já jsem to řekl! Oh.